Zvuk trhajícího se hedvábí se v tichu svatebního sálu rozezněl jako výstřel do týla. Byl to tak prudký zvuk, že se zdálo, jako by na okamžik stuhl i samotný vzduch. Moje neposkvrněné bílé svatební šaty, na kterých moje matka 3 dlouhé roky neúnavně pracovala, brala přesčasy a chodila na dvojité směny, se v rukou mé budoucí tchyně, paní Věry, proměnily v hromadu bezcenných cárů. V očích jí hořelo pohrdání. Podívejte se na tuhle ubohou hadru, zahřměla a před všemi hosty zvedla kus lemu vyšívaného lacinými korálky. Myslela sis, že do rodiny Novákových vstoupíš v oblečení ze sekáče? Smrdíš hnojem a levným mýdlem, holka. Tvoje místo je na zadním dvoře mezi služebnictvem, ne u oltáře vedle mého syna. Zůstala jsem stát jako přimrazená před 500 hosty z vyšší společnosti a snažila se rukama zakrýt roztržený korzet. Chladný vzduch z klimatizace mě pálil na kůži, ale nebylo to nic ve srovnání s vlnou smíchu a šeptání, která se sálem rozšířila jako neviditelný požár. Moji rodiče, kteří seděli v poslední řadě, vyskočili ze židlí. Můj otec, ve svém jediném starém obleku, se ke mně zoufale vrhl, ale ochranka ho okamžitě zastavila a zablokovala mu cestu, jako by byl vetřelec. Tati, ne, nedotýkej se jí, vykřikla jsem z plných plic, ale můj hlas se zlomil a zanikl v šumu davu. Můj pohled se obrátil k Jakubovi, mému snoubenci, muži, kterému jsem věnovala 5 let svého života. Kvůli němu jsem pracovala dlouhé noci, aby mohl vystudovat prestižní obchodní školu. Stál vedle mě a naprosto klidně si upravoval manžetové knoflíčky z ryzího zlata. Jeho prsty se ani na okamžik nezachvěly. V jeho očích nebyla ani špetka soucitu, ani náznak pochybností. Jen čisté, chladně vypočítané pohrdání. Chlad, který mi projel hrudí jako nůž. Moje matka má pravdu, Kláro, řekl Jakub ledovým hlasem. Každé slovo vyslovil přesně tak, aby mě co nejvíc zranilo. Byla si pro mě dobrá zábava, když jsem studoval, ale Novákovi si neberou servírky. Jsi jen levná ozdoba, která vyšla z módy ještě dřív, než jsme vůbec došli k oltáři. Věra udělala krok vpřed. V její pohybech se spojovala elegance s krutostí. Sáhla mi na krk a strhla z něj jemný zlatý řetízek, který mi kdysi daroval dědeček a který jsem celé roky pečlivě opatrovala. A tohle si vezmi taky, řekla s pohrdavým úsměvem, ze kterého mi přeběhl mráz po zádech. Nechceme, aby se na nás tvoje chudoba přenesla. Bez jediného zaváhání hodila řetízek do skleněné mísy s punčem, jako by právě odhazovala něco nakažlivého. Vypadni odsud a ani se neopovažuj ohlédnout. Přišla si sem jako nikdo a jako nikdo také odejdeš. 2 bodyguardi mě hrubě popadli za ramena a začali mě vláčet přes celý sál. Procházela jsem kolem žen, které se okázaly smály v šatech za desítky tisíc eur, kolem mužů, kteří si mou potupu natáčeli na zářivě zlaté iPhony, jako by moje bolest byla zábavnou podívanou hodnou jejich smíchu. Vystrčili mě bočními dveřmi přímo na štěrkové parkoviště. V tu chvíli se nebe otevřelo a na město se snesl ledový liák, jako by i sama příroda chtěla smít ponížení, kterému jsem právě čelila. Ležela jsem v blátě, v cárech toho, co mělo být mou vstupenkou ke štěstí. A za těžkými dveřmi sídla Novákových jsem slyšela, jak znovu hraje veselá hudba. Jako bych nikdy neexistovala. Jako by můj život pro ně neměl žádnou cenu. Mysleli si, že mě zničili. Že jsem jen chudá holka z předměstí, která hledala snadnou cestu k lepšímu životu. Někdo, po kom mohou šlapat, aniž by za to museli nést následky. Jenže, zatímco se kapky deště mísily s mými slzami, sáhla jsem do tajné kapsičky pod podvazkem, kterou se jim nepodařilo strhnout. A tam pořád byly. Malý USB flash disk a klíč s vyrytým nápisem Phoenix Group. Jakub a jeho matka zapomněli na jeden zásadní detail. Před 5 lety, když byla rodinná banka na pokraji krachu a veškerý jejich luxus visel na vlásku, koupil anonymní investor 70% jejich dluhů a zároveň všechny pozemky, na kterých toto sídlo stálo. Tím investorem jsem byla já. A během 20 minut se jejich pohádka plná arogance a bohatství promění v popel. Déšť mě oslepoval.
ničil drahou řasenku, která se mi rozmazávala po tváři v černých šmouhách. Ale už mi nebyla zima. Každá kapka dopadající na mou odhalenou kůži jen dál rozdmíchávala plamen hněvu a odhodlání, který ve mně hořel. Zvedla jsem se z kolen a ignorovala smích hostů projíždějících kolem v limuzínách. Někteří dokonce zastavovali, aby si prohlédli uprchlou žebračku, kterou právě vyhodili ze svatební hostiny. Netušili, že se dívají na ženu, která během několika minut smaže jejich úsměvy, jejich povýšené pózy i jejich bankovní účty. Došla jsem k malé strážní budce. Ještě před hodinou mě tamní strážný zdravil hlubokou úklonou. Teď raději uhýbal pohledem, protože se bál toho, co se právě chystalo stát. Telefon. Rychle. Můj hlas zněl jako prásknutí bičem. Byl ostrý a rozhodný. Nebyla v něm ani stopa po té nesmělé dívce, kterou ještě nedávno pohrdavě odbývali kusem chleba. Strážnými roztřesenýma rukama podal mobil. Vytočila jsem číslo, které jsem znala z paměti, ale které jsem v tomto životě nikdy nepoužila. Marku, tady Klára, řekla jsem pevně, jakmile se na druhé straně ozval hlas. Nastal čas. Aktivuj protokol čisté pole pro aktiva rodiny Novákových. Na druhé straně se ozval hlas mého hlavního právního poradce. Vážný, klidný a pečlivě kontrolovaný. Paní Kláro, jste si jistá? Tohle je zničí ještě před ráno. Odmlčela jsem se a podívala se na světla sídla, které mi právě před očima ukradlo důstojnost. Chci, aby okusili asfalt dřív, než dojídají dezert. Odpověděla jsem, zavěsila a vrátila telefon strážnému, který tam stál jako přimrazený. V kapse podvazku jsem stále měla ten USB disk, digitální klíč k Phoenix Group, zatímco Jakub popíjel šampaňské a chlubil se před svými obchodními partnery výnosným obchodem, neměl ani tušení, že smlouva byla uzavřena se mnou prostřednictvím 3 nastrčených fondů. 5 let jsem investovala každý cent svého tajného impéria do jejich rodinné banky, abych ji zachránila před bankrotem. Ale nejenže jsem ji zachraňovala. Pečlivě jsem skupovala jejich dluhy, hypotéky a dokonce i vlastnictví pozemků, po kterých teď všichni chodili. Jejich svět se pomalu měnil v mojí šachovnici. Mířila jsem k zadnímu vchodu, kde už na mě čekal můj věrný řidič. Paní, vaše šaty... Podíval se zděšeně na mé potrhané oblečení. Tohle jsou šaty na pohřeb Petře. Odpověděla jsem, když jsem nastupovala do pancéřovaného vozu. Připrav mi černý kostým. Dnes nejdu na svatbu. Dnes jdu na pohřeb dynastie Novákových. O 10 minut později jsem už stála před zrcátkem uvnitř vozu a zapínala si sako Armani. V rukou jsem držela červené desky s dokumenty. Každý jejich list představoval rozsudek smrti nad arogancí paní Věry. Podívala jsem se na hodinky. Do oficiálního oznámení o fúzi společností Novákových zbývalo pouhých 5 minut. Jedeme, přikázala jsem svému zásahovému týmu, složenému z nejlepších právníků a bývalých vojáků. Dorazili jsme k hlavnímu vchodu do sídla. Ti samí strážní, kteří mě před chvílí vyhodili do bláta, se nám pokusili zablokovat cestu. Můj tým je však srazil k zemi dřív, než stačili otevřít ústa. Jedním kopnutím jsem otevřela těžké dubové dveře a přerušila Jakubův slavnostní projev. Hudba okamžitě utichla. Stovky hlav se otočily směrem ke mně. Jakub zůstal stát jako opařený, sklenku stále v ruce. A Věra, jakmile mě spatřila, zrudla vzteky. Ty, vykřikla. Jak se opovažuješ vrátit, ty zlodějko? Stráže, okamžitě tu couru vyveďte ven. Pomalu jsem kráčela středem sálu. Dav se přede mnou rozestupoval a každý cítil ledovou sílu, která ze mě vyzařovala. Ticho v sále bylo tak husté, že by se dalo krájet nožem. 500 lidí, samotná smetánka společnosti, politici, magnáti a jejich manželky v luxusních róbách zůstalo nehybně stát a ani si nedonesli sklenky ke rtům. Můj příchod v doprovodu skupiny právníků a ochranky v černých vestách připomínal vojenskou invazi do světa hedvábí a šampaňského. Jakub stál u řečnického pultu, bledý jako křída a prsty křečovitě svíral mikrofon. A Věra, jejíž tvář ještě před chvílí zářila triumfem nad poníženou žebračkou,
teď připomínala hyenu zahnanou do kouta. To je nesmysl. Její výkřik se zlomil v sípavý nádech. Stráže, proč je ta holka pořád tady? Ukradla můj rodinný náhrdelník. Sama jsem ji viděla, jak ho schovává mezi své potrhané hadry. Místo, abych utekla, můj hlavní právník, pan Martin, muž, jehož jméno dokázalo roztřást správní rady těch největších korporací, přistoupil k centrálnímu ovládacímu pultu. Dámy a pánové, věnujte mi prosím okamžik pozornosti. Jeho hlas, zesílený výkonným zvukovým systémem sálu, zaduněl jako hrom. Než budeme pokračovat v této frašce, podívejte se na obrazovky. Projektory, které ještě před chvílí zobrazovaly romantické záběry dokonalého páru, zablikaly. Po celé stěně se objevily červené pečetě Ministerstva financí a logo Phoenix Group. Během posledních 5 let existovala rodinná banka Novákových pouze díky anonymním kapitálovým injekcím. Martin začal obracet stránky dokumentů a každý zvuk kliknutí myší působil jako úder sekery. Rodina Novákových zastavila toto sídlo, své vinice a dokonce i práva spojená se svým příjmením, aby pokryla dluhy vzniklé jejich neúspěšnými podniky. Všechny tyto pohledávky následně odkoupila společnost Phoenix Group. Vykročila jsem dopředu. Stovky očí se upřely na mě. Už v nich nebyl výsměch, jen primitivní strach. Podívala jsem se Jakubovi přímo do očí. Na muže, který se ještě před několika minutami smál mým roztrhaným šatům. Pamatuješ si článek 4b ve své smlouvě? Ten, který říká, že pokud dlužník svým jednáním způsobí věřiteli nenapravitelnou reputační újmu, musí být úvěr ve výši 400 milionů eur okamžitě splacen? O čem to mluvíš? Jakub sotva pohnul rty. Já jsem Phoenix Group. Sálem se přehnal kolektivní výdech. Křišťálové lustry se přitom téměř zachvěly. Každé tvoje dnešní slovo, každý čin tvé matky zachycený kamerami tohoto sálu představuje přímé porušení smlouvy. Ponížil si vlastníka společnosti, která vás drží pod krkem. V tu chvíli Věra úplně ztratila kontrolu. Rozběhla se k mikrofonu a snažila se překřičet realitu. To je lež, můj syn je génius, my jsme Novákovi, naše krev je modrá. Její barva je úplně stejná jako barva inkoustu na tomto dokumentu o bankrotu, Věro, řekla jsem. Jedním gestem jsem dala pokyn. Na obrazovce se okamžitě objevil výpis z rodinných účtů v reálném čase. Čísla začala rychle klesat. Jako odpočítávání časované bomby. Miliony se měnily v tisíce. Tisíce ve stovky. A nakonec na obrazovce zůstala jen chladná, neúprosná nula. Vaše účty byly zmrazeny kvůli podezření z finančního podvodu a pokusu o křivé obvinění. Pokračovala jsem, zatímco se sálem rozhostilo hrobové ticho. Rozhlédla jsem se po hostech. Dámy a pánové, radím vám, abyste nyní odešli. V tomto domě se už šampaňské podávat nebude. Od této chvíle se tu budou podávat pouze nezaplacené účty. Dav, který ještě před chvílí působil jako jeden jediný organismus lačnící popodívané, se okamžitě rozpadl. Lidé začali ustupovat ke východu a vyhýbali se pohledu na Jakuba a jeho matku, jako by bankrot byl nakažlivou nemocí. Přátelé, kteří ještě před chvílí přísahali věrnost, si nyní zakrývali tváře šátky a spěšně opouštěli potápějící se loď. Začalo 10minutové odpočítávání a ticho v sále okamžitě vystřídala panika. Hosté, kteří ještě před chvílí vychutnávali archivní vína, se nyní strkali jeden přes druhého a spěchali ven, aby nebyli spojováni s finančním kolapsem rodiny Novákových. Nikdo se nechtěl podívat do očí ženě, kterou ještě před chvílí pro pobavení natáčeli na své telefony. Kláro, nemůžeš to udělat, zaječela Věra a pokusila se strhnout diamantový náhrdelník, aby ho schovala do kabelky. Nechte ty šperky, Věro, řekla jsem chladně a ukázala na své strážce. Podle podmínek smlouvy podléhá veškerý majetek v tomto domě zabavení za účelem úhrady vašich dluhů. Vaše šaty, hodinky a dokonce i tento náhrdelník. Můj tým, profesionálové v černých oblecích, pevně, ale zdvořile zastavil ruce Věry i Jakuba.
To je loupež, křičel Jakub, když ho odváděli ke stejným dveřím, kterými mě před chvílí vyhodili ven. Budu tě žalovat, zničím tě. Ty už jsi zničený, Jakube, odpověděla jsem a sledovala, jak ho odvádějí na ulici. Jen si ještě neuvědomuješ, že nemáš peníze ani na levného právníka. Vyšla jsem na balkon a sledovala konec celé scény. Dole, na mokrém štěrku pod prudkým deštěm, stála někdejší elita města, rodina Novákových. Jakub ve svém drahém, nyní promáčeném obleku. A Věra, jejíž účes i make-up se roztekly a proměnili ji v ubohý stín královny, za kterou se celý život považovala. V tom k hlavní bráně přijel starý, ošuntělý zemědělský pick-up. Vystoupil z něj můj otec, ten samý muž, kterému říkali špinavý vesničan a jehož dárky bez jediného zaváhání házeli do koše. Kláro, dcero, řekl tiše, když se přiblížil k verandě. Na Novákovi se nedíval s nenávistí, v jeho očích byl jen soucit. Podal Jakubovi starý deštník, který měl v autě. Vezmi si ho, chlapče, řekl můj otec, teď tě čeká dlouhá cesta pěšky. Jakub už zvedal ruku, aby deštník odstrčil, ale v tu chvíli stuhl. Za mnou se totiž objevily 3 černé vrtulníky s logem mé společnosti. Začaly klesat přímo nad svatebním trávníkem a měnit ho v bahnitou plochu plnou růží vytrhaných ze země. Ty jsi to všechno věděla celou dobu? Zašeptal Jakub a podíval se na mě ze spodu, stojící v kaluži. Věděla jsem, kdo jsem, Jakube, odpověděla jsem, objala otce kolem ramen a podívala se dolů. A ty jsi právě zjistil, kdo jsi doopravdy. Nejsi nikdo a tento dům už pro tebe není útočištěm. Kývla jsem na svůj tým a těžké kované brány sídla se s ohlušující ranou zabouchly přímo před jejich tvářemi. Teď stáli na druhé straně plotu. Bez peněz, bez kontaktů a bez cti. Déšť nepřestával a proměnil kdysi dokonale upravený trávník v rozbahněnou plochu. Jakub zůstal stát u zavřených bran a horečně projížděl seznam kontaktů ve svém telefonu. Prsty se mu třásly zimou a vztekem. Začal volat svým nejlepším přátelům, těm samým podnikatelům, se kterými ještě před hodinou popíjel whisky za 500 eur. Ahoj, Davide, tady Jakub. Poslouchej, došlo k nedorozumění. Začal. Na druhé straně se však rozhostilo ledové ticho. Jakube, ozval se suchý hlas. Je mi líto, ale jsem na důležité schůzce. A mimochodem, můj právník mi doporučil dočasně přerušit veškerý kontakt s tvou rodinou. Prý vaše banka už neexistuje. Hodně štěstí. Krátké tóny ukončeného hovoru zasáhly Jakuba silněji než facka. Zkusil zavolat druhému. 3., 4. Scénář se pokaždé opakoval. Někdo hovor nepřijal. Někdo předstíral, že špatně slyší. A někdo se mu jednoduše vysmál přímo do telefonu. Společnost, kterou Jakub tolik uctíval, ho vyplivla v okamžiku, kdy se jeho účty propadly na nulu. Mezitím jsem byla v hlavní pracovně sídla a dívala se na rodinný portrét Novákových, který visel nad krbem. Věra na obraze působila majestátně, nedotknutelně. Přistoupila jsem k obrazu a jednoduše strhla plátno ze zdi. Na jeho místě zůstalo jen šedé prázdné místo. Paní Kláro, ozval se za mnou Martin. Otočila jsem se. Co uděláme s nemovitostí? Máme nabídky na její prodej za obrovské částky. Podívala jsem se z okna. Za plotem se Věra snažila zakrýt svá promáčená ramena levným deštníkem, který jí dal můj otec. Vypadala poraženě, ale v očích jí stále hořela stejná jedovatá pýcha. Nechci to prodat, řekla jsem tiše. Nechci, aby mezi těmito zdmi ještě někdo žil. Jsou nasáklé lží a pohrdáním. Otočila jsem se ke svému asistentovi. Zítra ráno musí dorazit stavební technika. Tohle sídlo zbouráme až do základů. Na okamžik jsem se odmlčela. A na jeho místě postavím moderní agrotechnologické centrum a bezplatnou školu pro děti z pracujících rodin. Pro děti těch lidí, kterým Novákovi říkali odpad. Jakub zvenčí sledoval, jak se v domě postupně zhasínají světla. Pak se chytil železné brány a zakřičel. Kláro, nemůžeš nás jen tak vymazat. My jsme Novákovi. Máme svou historii. Vyšla jsem naposledy na balkon.
Vaše historie skončila ve chvíli, kdy jste se rozhodli, že vám peníze dávají právo připravovat druhé lidi o důstojnost. Teď už po vaší historii nezůstalo nic víc než prach na mých botách. Mávla jsem na ochranku. Odveďte je od brány. Blokují průjezd kamionů se stavební technikou. Když strážní začali Jakuba a jeho matku odvádět do tmy, uslyšela jsem Věru, jak křičí a obvinuje svého syna ze všech problémů, které je potkaly. Začali se hádat přímo tam, v blátě. Jako vlci, za které se celý život považovali. Byla to žalostná podívaná. A zároveň začátek jejich dlouhé cesty k pochopení toho, co znamená skutečný život bez zlatého štítu, který je celé roky chránil.